Ach jo, to už jsem se i já chytil do trendu top 5, teda tak v češtině. Čauky čajky, jmenuji se Čaj a vy vítejte na dinosaurském kanále. V tomhle videu bude řeč o top 5 největších masožravých dinosaurech, které kdy paleontologové objevili. Můžeme začít. Páté místo. Saurofaganax. Začneme asi nejméně známým dinosaurem z našeho žebříčku. Saurofaganax měřil na délku něco okolo 12 metrů a žil ve stejnou dobu na stejném místě jako populární Stegosaurus nebo Camptosaurus. To je asi někdy před 150 miliony let v pozdní juře na území dnešních Spojených států amerických. Ano, žil po boku Allosaura a Ceratosaura, kteří se ale díky Saurofaganaxovým rozměrům krčili v jeho stínu. Saurofaganax samozřejmě kromě toho, že lovil jako samotářský lovec, svého zezření využíval k tomu, aby se přeživil na svých příbuzných alosaurech tak, že je okrádal o jejich úlovek. A tak nějak mi tím někoho připomíná. Tyrannosaurus. Jo, ten, kvůli kterému všichni zapli toto video. Nebo aspoň drtivá většina z vás. Tyrannosaura jistě nemusím představovat. Ale i tak to udělám, protože mě to baví. Žil před zhruba 65 miliony let na území dnešní Kanady a USA. Lovil hadrosaury a rohaté dinosaury, samozřejmě tím myslím hlavně triceratopsy. I přesto, že byl vynikající lovec, tak se stejně jako Saurofaganax přeživoval na ostatních predátorech ve svém okolí. Především na raptorech, konkrétně troodonech nebo dromeosaurech. Ty prostě jen svým řevem vyhnal od jejich úlovku a o zbytek už se postaral jeho trávicí systém. Tyrannosaurus disponoval v říši dinosaurů nejsilnějším stiskem čelistí a na délku měřil okolo 13 metrů. Třetí místo. Carcharodontosaurus. Návrh pro vás. Řekněte svému kamarádovi, ať tohle řekne třikrát za sebou. Jo, vy se vlastně nesmíte scházet. Trapas. Carcharodontosaurus žil společně s jistým masožravcem, o kterém se ještě budeme bavit, na území Egypta v období rané křídy. Měřil okolo 13,5 metru a lovil hadrosaury, například Ouranosaura. Ne, prostě ne, já si ze slova hadrosaurus srandu dělat nebudu. Patřil mezi karnosaury. Jo, karnosaury, ne karnotaury. To je druh dinosaura. Karnosauři jsou skupina, do které se řadí například alosauři. Ale o tom asi někdy udělám samostatné video, takže se tím teď nezatěžujme. Lovil jako samotář a jeho jméno znamená doslova ještěr se žraločími zuby. Taky tomu odpovídají jeho zuby, které obětem způsobovaly velkou ztrátu krve. Giganotosaurus. Nejznámější masožravec Argentiny, který žil v období rané křídy před 100 miliony lety. Měřil asi 14 metrů, lovil ve smečkách a díky své k lovu přizpůsobené stavbě těla si troufl i na impozantní titány, argentinosaury, kteří měřili až 13 metrů. Často bývá také zaměňován s Mapusaurem, který je mu sice hodně podobný jak svým vzhledem, tak chováním, ale byl o něco menší. Čestné zmínky. Tarbosaurus a získá kopie Tyrannosaura, ale neokopírovala jeho velikost, takže se sem nedostala. Taky zmíněný Mapusaurus a v neposlední řadě třeba Torvosaurus, Tyrannotitan nebo populární Allosaurus. Tak, a teď číslo 1. Nebudu vás napínat, stejně všichni víte, že je to Spinosaurus. Každopádně já vám jen řeknu, že měřil 18 metrů, což z něj činí největšího známého suchozemského masožravce všech dob. Více informací o tomto fantastickém predátorovi naleznete v kartě a tím se dostáváme na začátek konce. Pokud vás video bavilo nebo poučilo, dejte si na sváču like pod tímhle videem. Přečtěte si popisek, než se mě budete chtít na něco zeptat. A pokud tam nenaleznete odpověď, ptejte se v komentech nebo v diskuzích na YouTube. Mohli jste si na začátku videa všimnout, že jsem si vrátil svůj starý pozdrav kvůli nostalgii a tomu, že ten novej zněl jako fizi, což mě docela děsilo. Taky začínáme měsíc s top 5kami, takže se máte každý týden na co těšit. Pokud máte rádi dinosaury jako já, tak dejte jej odběr se zvonkem a já se s vámi zatím loučím. Čau!